Tak jsme tady s druhým dílem, druhý řady. Vydržíme ještě u Michala Tučného, protože tam je spousta písniček a ukážeme si novej rytmus, trošku rychlejší písničku. Budou tam 4 akordy, ale zase jednoduchá písnička. Já nejsem zdejší, jen projíždím, jsou movitější. Já ti nabízím snídaní v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na půl vstách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídaní v trávě. Dám podle pražců, tam je můj cíl, dám na každej nápis, že jsem tu žil. Snídaní v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na půl snách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídaní v trávě. Kdybych měl plátno a zlatý rám, tak se do malování dám. Jsou povolanější, jak jsem si všiml. Já nejsem zdejší, tak jenom sním. Snídaní v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na půl snách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídaní v trávě. Jednoduchý. Použil jsem tam jednu fintu před tou snídaní v trávě. U toho D-duru, jak mi končí sloka, já ti nabízím. Jo, tak ten D-dur, nejdřív se ho zahraju, že se zastavím na té druhé struně, nedohraju ho až dolů. Pak zahraju tu tenkou, že jsem nepřimáč ten ukazováček, takže mi tam zazní Ečko a pak to teprve domáčnu na fis. Snídaní v trávě a jdeme na G-dur. No a teďko k tomu rytmu, zase. Zkusím si v tom najít ty 4 doby, ty základní čtvrťové noty. Tak já nejsem zdejší. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři, čtyř. To jsou ty čtvrťový. Raz, dva. Nejsem zdejší. Tak osminový, kdybych si je rozdělil, tak vlastně i s tím návratem je to raz, dva, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. To už by docela stačilo, ale zkusím je zase hrát stejně rychle, ale všecky ze zhora. A tím jsem dostal osminový a těma návratama mám 16. A já si z nich ubím. A já jsem si z toho složil takovýhle rytmus, že vlastně dvakrát dolů, pak jednou ten návrat a zase dolů. Když bychom se podívali, tadyhle to mám namalovaný. Je to ten druhý řádek, tadyhle ten druhý rytmus naznačený, jo. Osminky vlastně hrajou všecky ze zhora, takže tady jak jsou namalované ty šipky, tak to, co je na těchhle z těch řádečkách, tak ty jsou ze zhora. Tam ta, tada, tam ta, tada. Tam ta, tada, tam ta, tada. Jo? Rukami jede jakoby osminy ze zhora a jednou tady chytnu tu šestnáctinku ze spoda. Strašně používaný rytmus do těchhle z těch středních temp těch countryových písniček.